Abych vám řekl, kde najdete všechny materiály, už teď si je můžete stáhnout. A pojďte tedy pozorně sledovat tuhletu cestu. Potřebujete zadat do jakéhokoliv prohlížeče internetového mou webovou stránku kacarkuba.com. Jo, teď myslím, že to takhle vidíte. Výborně, to jsou mé webové stránky, na které vlastně nikdo jiný než účastníci webinářů nechodí a seminářů. Já tam schovávám materiály a když kliknete na druhou kartu pro kolegy pedagogy, tak stejně jako minulý týden jsem to schoval tady mezi nějaké notičky a v tuhletu chvíli je to 3, 4, 5, 6 zprava. Takže když kliknete na 6 zprava, tak vás to odkáže na Google Disk a tam vlastně všechny videa, všechny dokumenty, včetně té prezentace, kterou budu s vámi sdílet, tak najdete. Jednoduše si zde potom zadáte stáhnout a ono se vám to stáhne do jedné složky. Nebuďte překvapení, když to bude vypadat třeba takto, jo, je to jenom jiné zobrazení toho mého Google disku. Takže ještě jednou, když jsme na mých webových stránkách, tak v kartě pro kolegy pedagogy, když na ní klikneme, tak je to 6. nota zprava a pokud má někdo z vás problémy s levou a zpravou, tak jsem to umístil i na 6. notu zleva. Jo, takže najdete to i zprava, i zleva, když na to klikneme, tak je to Google Disk. Ostatní noty jsou neaktivní, takže můžete si klidně klikat všechny a tady ta 6. vás dostane na tenhle ten Google Disk, budou materiály.